malý, už máme jenom půlku. Dneska půlka chleba. A kde je? No, na tu zábavu to stojí. Ale je jich málo, ještě musí narůst. Vidíš, tamhle jsou maličky, úplně maličky. Jo, už je vidím, no. Ale úplně malička ty. Ukáž. Jsou to krásní kapříci, ne? Jo? Tomino, co na to říkáš? Tomino? Jo! A už to kapříček s papá možná.